A ještě jedna malá pozvánka, aby toho nebylo málo. A pokud už si do té strážnice a blízkého okolí uděláte výlet, tak bych vás chtěl pozvat po této naší sobotní akci na akci nedělní, kdy druhý ročník koštu svařáků třech vinařů se bude konat u mě ve vinotéce, kdy tam bude Laďa, Jirka a já, budeme vařit ty svařáky, možná bude i nějaké nealko, čaj, medovina, to se ještě uvidí. A protože byly ohlasy z loňské akce velmi výborné, tak tuto neděli od 12 hodin do 18 hodin budeme u nás ve vinotéce. Myslím si, že adventní čas je k tomu na to setkávání, loni to bylo trošičku stížené, takže využijte toho, zastavte se za námi, můžeme si potom probrat různé věci. Každopádně i město Strážnice, i kulturní dům Strážničan dělají doprovodné programy. Těším se na to, že si konečně užijeme v úvozovkách ten normální adventní čas. A protože se nacházím v tom sadu, ve kterém natáčíme vždycky ty videa, a byli jste nedočkaví, omlouvám se za to, tak jsem včera na mém e-shopu www.botur.cz nebo www.boturovi.cz začal přidávat ty naše nové produkty z toho sadu a z toho včelařství. Takže ti nedočkaví, kteří jste se zajímali o ty destiláty, zrovna věci, které pochází z těchto sadů, v odrůdovostech, dělám různé ty věci, konzultuju to s tím lihovarem, tak máte již na www.botur.cz možnost zakoupit nebo u mě ve vinotéce, ve strážnici, destiláty z Radkova sadu. Přidal jsem vám jich tam 6. Ten 6. bude možná během měsíce. Prostě jak víte, trvalo to delší dobu, protože není sklo, nejsou etikety, je problém s papírem a tak dále. Každopádně 5 už jich máte k dispozici nyní. A zároveň, což je novinka a je to i podpůrné na doplnění, posílení imunity a tak dále, tak na boturovi.cz nebo na botur.cz jsem vám začal dávat menší balení medů, které můžete využít do dárkového balení pro vaše známé. Víte, že ty medy, prostě blíží se doba nachlazení, chřipky a podobně, tak je to takový pomocník v boji proti nemocem. A zároveň, co je tam novinka, tak je variace, budou ochucené medy, budu je tam přidávat. Nyní už máme skladem skořicový, máme skladem pilový, nebo med s pilem, skořici medu, jo, takže tyhle kombinace a budou tam další s kořením jako zázvor, čili a tak dále. Takže to jsou takové novinky na těch mých e-shopech. Úra, když to si zakoupíte, objednáte, protože samozřejmě díky tomu, že nakupujete, tak já zase mám čas potom dělat i tyto videa a je to takové příjemné, když je taková ta komunikace. Takže za jednak vás zvu na ten svařák, což si myslím je super, jednak vás zvu na ten kurz, to jsem vám říkal v předcházejícím videu, a jednak vás zvu k nákupu mých destilátů, případně včelých produktů a nejenom těchto věcí na mých e-shopech. Takže zdraví vás Radek z Radkova sadu ještě jednou, moc se na vás těším, pokud můžete, udělejte si čas o víkendu do Strážnice nebo do Velké nad Veličkou. Můžeme probrat i tu sadařinu a vrhneme se na další etapu a videa natáčení. Takže zdraví vás Radek z Radkova sadu.